Pokud nastane nějaká situace, můžeme si sami. Maťko, co to je? Co to je? Maty! Drž to! Co to je? Co to je? Maty! Matýsku! Co to máš? No, nem, drž to! Kde je kaček? Maty, kde je kačenka? Kde je kačenka? Maty, co to máš? Drž to. Kde je delfín? Delfín, Maty. Šikovný. Máš delfínka, Maty? Kde je delfín? Ukaž, co schytil delfína. Maty? Maty, ukaž, co máš? Delfína? Ty jsi chytil delfína?